Dobrý večer. Zdravím při stolním tenisu všechny příznivce stolního tenisu i všechny ostatní. Vindač. Výborné. Teoreticky na dvou. Je první servis 0-0. Zlatá škála takhle uhrát balon. 4-4. Šest, 3-0 Košťál, svůj backend jako hlavní zbraň. Ale přesto mu to tam hraje neustále. Ohromně. Ti palci toho přijímajícího na farendové straně. V tomhle se to minimálně srovnal hru. No. Ani stavu. Na vyhrání se to a skorigování stavu. Hostující Jirka Martinko ztratil takový ten ostrý nátisk k začátku. A často mu to utíká za stůl. Jenom rychlým. Tyho bindače. Bindač nemá nijak účinný servis. To do prázdné branky na forehandu. Chce se prosadit více silou. Pět deset. A druhý meč byl proměněný. Proměnil přechodem forehandovým. Thank you.
9-7. Krásně. 3-7. Tak Onderka má našlápnuto na první set. A je to tady. Tak je to smrtící. Tam má to spin ohromný. Ano. Povedlo se mu to. První vítězství a ještě k tomu 3-0. Krásně to zvládl, top spinem. Jirka Martinko. 7-5. Celkově vítězství domácí 4-3. Srovnal to na 3-3 a ve čtyře i po těsném konci, po všech těsných setech pro 4-3.